Dělnická ulice v Praze 7. Hlavní město tady zahájilo rekonstrukci tramvajových zastávek na Maninách v rámci projektu Praha bez bariér. Příprava opravy této zastávky probíhá poslední rok a půl. Budou se zde překládat i sítě, to znamená, že rovnou se udělá oprava chodníku, tak jak je zvykem už v posledních 2-3 letech, že se opravuje všechno rovnou, aby se tam muselo za 2 roky znovu rozkopávat v daném místě nic. A samozřejmě způsobí to nepříjemnosti, ale to, že potom ta zastávka bude pro chodce bezpečnější a pro ty nastupující do MHD, tak je to zásadnější než ten krátký diskomfort. Budou se opravovat obě dvě zastávky v obou směrech a jedná se potom ve výsledku o zastávku vídeňského typu. Dělnickou ulicí denně projede téměř 1000 tramvají. Nyní musí cestující počítat s tím, že jsou kvůli opravám jejich zastávky přemístěné, a to v obou směrech. Bylo domluveno s dodavatelem, že občané informováni budou, to se stalo, mě dostali informace na domy a dodavatel hovořil s většinou lidí v okolí, že některé domy si současně s tou realizací chtějí upravit svoji fasádu a více si ji odizolovat. A s ohledem na to, že vlastně tady 30 let byl tento stav zastávek a teď jsou pouze posunuty na jiné místo, takže ten komfort nastupování zůstává dočasně stejný, nic se nezhoršilo, zastávky jsou akorát v jiné poloze. No tak přesunutý je to, mohli to udělat líp, si myslím, ty přesuny, kousek, ale jinak si myslím, že je fajn, že se bude to bezbariérový přístup. Já jsem zvyklá, takže mě to nevadí. Je to strašný, nedá se tady jezdit nic. Já dělám popeláře a to je katastrofa, tady se nedá projet. Rekonstrukce tramvajových zastávek vyjde město na 30 milionů korun. Hotovo by mělo být v listopadu. Natálie Forsterová, Televize Praha.